Takže já vás vítám u druhého dílu na Third Age neboli Pán prstenů. Je to mod na hru Medieval 2 Total War. Takže my se na to hnedka vrhneme. Začínáme hnedka z ostra, opět bitvou, jako to bylo v prvním díle. A oni mě neposlouchají, oni na ně nejdou, takže taktika probíhání. Ty brdě, to jsou ztráty. Už nám zabili 3%. Zde běží posily. Zabít generála. Doufám, že se jim to povede. Jsou vlastně čerství. Takže mělo by. Jak zabijou generála tady tahle postava, tak už je vlastně, dalo by se říct, že vyhráno. Tyjo, už je úplně jakoby od krve, takže už chybí, tyjo, aby si do něj, tyjo, 3x, 4x trefili mečem a je to dobrý, takže moment. Sound upneme. Já se neslyším, takže nechci zase do toho křičet. A vy asi tu hudbu neuslyšíte ani, takže nevím, jak to je. Jak to vypadá tady? 58 na 84. Dropuje jim to dobře, ale nám taky. 51, jak je na tom generál. Ty brdě, on si pořád drží. Drží. To je ale blbé, to je hodně blbé. 40, 39, 30, tyjo, dropuje jim to krásně jim to dropuje. Vlastně říká to vlastně, že u těch banditů, že vyhrál by tuto bitvu jenom nějaký vojenský genius a už se zlomili, takže už jich je jenom 9. My jsme fresh. No, warm it up, no dobré. Generál je na tom pořád dobře. Už ho tyjo zapte. Yes. Nepřátelský generál padl. Pro nás dobrá zpráva. Kapitán Mayun. Ty brdě. Teď jsem byl dlouho ticho, sledoval jsem staty celkem, takže tak. 6:85, ty pytle. Doufám, že to bude tak 10, nechtěl bych jít nad 15%. A u nich se to blíží pomalu k 90. (26) Umírá nám to taky, ale vlastně když si představíme, že tady tohle... Počkat. Když si představíme, jak to tamhle bliká zeleně a tady červeně, tam zeleně a tady červeně, je to masakr.
To je masakr. Takže jo, je to 7:94. To je nádherné. Nádherné. Podíváme se na nějaký boj zblízka. Krásně. Ten padl sám tak zezadu. Peršan. Tady ti to se drží do posledního muže. Ano, další padl. Další padl. A je to tady. Další padl. Mluvím o jejich, ne o našich mužích. Jsou tady poslední dva. Bojujou do posledního muže. Zabili nám dva muže. A blíží se to k třetímu. Posíláme posily. No, uvidíme, jak to dopadne, tato bitva. Ano, mrtev a mrtev. Takže ano, zabrali jsme město z typuju tak 80 ztráty mužů a bohužel ne 139, ale vyvraždili jsme celý jejich armádu celou, což je podle mě úspěch. Na Pána prstenů je to celkem dávno. Zabrali jsme rebelské město. Je to rebel. Dobře. A jak jste si asi možná všimli, tak jsme v mínusu, což se mi nelíbí. Takže to necháme. Už vím. Tak. Postupujeme na Mordor. Na Gondor. Ježíši Kriste. Popletl jsem si to krásně, no. Ale stává se to i těm lepším. Takže jo, jinak. Tady mám flotilu a je tam armáda, která by zaútočila, dalo by se říct, tak jakože, když si všimneme, takže tady sever z jih na jih, vlastně tady ta 2000 armáda a blbost. Z východu ta 2000 armáda. Vlastně tady z jihu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dejme tomu 1500 mužů by zaútočilo z jihu. Tady by zabralo město, nevím, jak se jmenuje. Tady máme město, Osgiliath, myslím, že se to tak jmenuje, nebo nějak tak. A tam už je vlastně hlavní město Minas Tirith. Takže já se s váma teďka loučím a u partu číslo 3. Ahoj!